Zdravíme vás. Přinášíme vám pozvánku na náš server Aquaville, který vám ponúka rôzne nové možnosti, výhody a zážitky z gameplayu. Najdete u nás různé VIPka, klíče a dokonce i boosty, které se dělí na personální a globální. Pri napredovaní hry si musíš kúpať postupne role, ktoré ti napríklad sprístupňujú rôzne veci. Jako například přístup do Nether a End světa, který si musíte dobít, nebo různé druhy obchodování, jako jsou aukce a black market. Pre kúpu týchto rolí musíš leveliť rôzne joby a skilly. U našeho kováře najdete nové možnosti kraftění klíčů, spawnerů a hráčských boostů. Taktiež nájdeš veľmi priateľskú komunitu ľudí, ktorá je komunikatívna a zábavná. Jednou z možností, jak získat speciální brnění a nástroje, jsou naše těžební bloky, které ti po vytěžení dávají různé efekty. Bloky jsou řazeny od nejlehčích po nejtěžší a podle toho získáte i drop z bloku. Na sťaženie survivalu sme pridali levelovanie bobov, ktoré ich robí ešte ťažšími ako sú a obohatia ti pocity z hry. Nenajdete tu jenom skvělou komunitu, ale i nápomocný a přátelský admin tým. Ak chceš patriť medzi našu jedinečnú komunitu, príď sa mrknúť na náš server.